Jo, to jsou naši. Aha. Tak číslo? Tak. Vytáhněte si děti každý číselko. Provozuju na pozemní komunikaci silnici, kromě chodníků. Od 10. Od 10? Jo. Jo, správně. Takže 3 body. výborně, před vámi ani jeden. Šikovní jste. Tady děti jo, musí tady. doběžet Tady a potom doleva. Do kopečka a doleva, tam jsou šipky. Dobrý den. Dobrý den. První stupeň děti? Oh. Máš číslo? Tak pojď tady se mnou. Co máš? 19. 19. Tak hele. Na křižovatce podle přednosti vozidel přijíždějících zprava jako druhý pojede křižovatkou. Nákladní automobil, osobní automobil, cyklista. Automobil nakladní. 19. Špatně, Cčko to bylo. Takže kolik? Takže 2. 2 body? 2 tady. Tak a ukažte, který A jste. tady na ten most a pak doprava do kopce a doleva. Ano. Nahoře zač. Pomona, jemuna. 20. Jaké máš číslo? 5. B. Cyklista. Taky mokrý. Tady, správně. Kolik? Možu měl dobře. Řekni něco. Ačko. No, špatně. Jsem dobrý. Byl to ten. Poté. Na to máš dech, z okla. Hej, a běž je tam, jo? Tam v té šipce. Tam v té šipce. Můžeš jich a dělej, makej. A samozřejmě nebojte se, absolutně nikdo z vás z tohoto závodu neodejde z prázdno. Každý z vás dostane nějakou maličkou chvíličky, protože jste vydali, co jste mohli a snažili jste se v rámci svých možností. Takže já bych začala prvním stupněm. Na prvním stupni na 8. místě je základní škola Vratimov Datyňská. Na 7. místě je základní škola Žabeň. Na 6. místě základní škola Pasko. Na 5. místě je základní škola Vratimov. Total Game. Na 5. místě základní škola Šeno. Total Game. Letos překvapujícně první. Podržíš mi to, tak já to dělám. Je, to je náhoda. Zaráží. Hej, to vezmu, jestli chceš. Prostě základní škola Sedliště. Jo! Sedliště! Gejové! Možná nehezčíku. Kubo, super. Základní škola Pasko. jsme na druhém místě. Jo! Jsme na druhém. Jo, ale holka z Pasko vede. Takže já vám všem přeju ještě zbytek školního roku krásné úspěchy. Děkuji vám, že jste tady ještě jednou zvládli tento závod opravdu zdraví v pohodě. A mám vám ještě prosím, začat nás, jak budete končit, tam zůstají papírky a klíče a já doufám, že se tady ve zdraví sejdeme třeba zase nějaké